pořádku. 45 pořádku, myslím, že vypadá dobře. Tady nám trošku ujela jedna cena. Já teda, jestli to je 45, takže ano, tak tam to musela jít, to je v pohledu. Toto je v toleranci, toto přesně. Pomalu, tak, dobrý, dobrý, no. Výborný. Až pokupováno, je to dobrý. Já nádherný. Co jsi měl?